Zdravím lidi, dneska vás vítám u mého dalšího videa. Dneska si zahrajeme slúbený, co jsem Rivals a vyjdu dneska jedno asi video, lebo chtěl jsem vydat ještě jako playtime, ale vážně nestíhám nic. Já se omlouvám, dneska nebudu ani 2 videa a možná budu, ale vážně nestíhám, lebo máme zajtra trochu víc písomek a já jsem po nemoci a musím se to doučit, takže asi tak. Nevadí, jdeme teda si zahrát Rivals, já jsem byla kouknám teda, sorry, keď to budete počuť zvuk pračky, ale trošku sa tá pračka trochu je hlasnější a vieš. Keď sa pýtate, prečo mám pračku, je to kvôli tomu, lebo sa stěhovali a úplně nemáme od čeho pracovat. Takže narýchlo to máme vložené tady. Snad to bude lepší zvuk, lebo jsem se nastavil trošku v nastaveniach OBS, lebo vážně jsem tam na mobil. Vážně byl nekvalitný a vlastně máme tu nějaké nové zbraně, nebo to byl update, alebo skiny, nevím, co to je. Nevím, kde to je. Já tu už jsem to našel, je to vlastně toto, ten grappler. Jak by filmku to se mnou ubí, akorát to bude také pay to win, lebo už. Jako Rivals je pay to win, ale je to trošku víc, než jsem jako čekal, než to bude. Ale nevím, když se to není, to je hýbe, ale ještě to je aj nový skin na nůž, na karambitku, vlastně na konce bude takový. Prosím, nevím, někdo se na karmu, no to šlo. Bro, prosím, někdo ze mnou, někdo po mnou. Nové mapy 3, oh my god, to se půjdeme dneska na ty nové 3 mapy kopnout, lebo jsem nerobil žádnou video čo týden. Nevím si dát můj klasický, budu čo asi prohrávat, lebo toto video není také na výhradky, ale tak si porozprávám do toho novém update. A vůbec dneska Rival nehrál, zapínám očku to prvýkrát. Bro, vážně má ten sápek a co mu dáš další? Autoshop pravděpodobně, takže nevím, co mám robiť, až nech zabije. Já půjdu tady RPGčka, nebo jako já nemám autoshop, já zase chvilku, já můžu. Ano, už to umíš sápky, ne? Tak to, hej, tady. Nevím na mě slušat, ale mu to jedno. Jako já si nebudu čekat, já si na tebe vytáhnu RPGčko asi jako tohle, RPGčko nevím. Třeba to podám zbraň a tak. Mě zabijme ten ale nepůjdu za RPGčkama. Na to žije samostatně, jako nechci nic říkat, ale jako je hamba hrát za 160 hlavy s takovýma taky hnusátky by jsem tam dal. Je to úplně hamba jedno. Dobře, tak vydáme. Jako co? Jako já to se jíba bubla, že máme svý emote bar. Nevadí. Tuším nový časovač je nový a přijde mi trošku mapa víc smluv. Nevím, či se mi to zdá, ale nevím. Jaj? Ne. Ahoj. Hej, cápek nevím. Podle mě to zapil. A to byl si všechny level. Nevím, že to vůbec dá, jsem si někdy level nekupoval. Myslím, že to jde, tuším, ne. Nevím. Tuším, se mi zdá, že jdu iba oné. Ty viny vrátit. To jsem si jedenkrát urobil. To jsem měl tuším 10 vinů.
a skapal jsem po takovémto cápku, jak je přesně on. A úplně se mi nechcelo znova získat těch 10 minut. Takže já jsem prohrál v čomlenku dubky, že jsem si myslel, že má knife. Já jsem čekal, že mě to trošku víc vystřelí. Broudy tady s RPGčkem, ale mě to nevystaví. No, přišel si v rýti, hej. No co to kosím, ty more? Ale, no jako cápku by se hlavně jako chápu trochu, že kdy na mobily, ale tak nemusel být. A já jsem hrál na mobily a hrál jsem Sniper. A když to bylo na mobily a neměla jsem autošat, nebo prostě... Já vím, že to je těžší, ale tak nemusel by prostě, jo. Jo, nula strajků, nevím, ale po 60 level jde flexit. Hej, more, tam se rozběhal. Míli. Nebude včas skážet, já... Když já jsem s RPGčkem tak to má, já jsem mu dal zapadat. No já možná i skapem, ne? To je... No ty skapem. No já skapem. On skáče, bro. On skáče. No už chytám trošku rage, ale jako... Co už no, ale tak nemuselo by jako. Může se hámbit tomu pánu nejdeme. Já to nemám rád, tak to jsou tady taky určitě taky nějaký prostě školkáři, který jako včel zaplí a neviděl to hrát prostě. Čo mi zadem, no jasně. Mně to je úplně jedno, úplně, lebo čo nehrál na viny, čo jsem to zapila, já jsem nějakým hajzlem. Tady na viny nebyla. No je to skoro dobrá. Jdeme si prejít ty creative mapy, počkej, já si dám iba private server, nebo... Znam problém, že na more. Dám si private server, lebo... Mickey Boss hrál, ne? Hraje lidou Mickey Boss. No, protože to asi na private, on... Jdem si dát ten private server. Já můj nemám vytvorený, ani se mi nechce, takže dám asi někoho jiného z kamarádů. Teď se mi to teda načítá, lebo... Halo? Já mám zase určitě, hej... No ne, většina je dobrá. Co půjdem odlišit, no tak hej, ale... Já vám to tu asi strihnem, lebo to bude trvat ještě dalších 100 hodin, pravděpodobně. A včera jsem zjistil, že nemám ani sluchátka, takže jo. Takže já tu... No nic prostě, jako no nic. No nic. No, takže jako... Se mi to asi nenačítá, no. Mě nemá rádo prostě. Ano, server. OK, tak bohužel se asi nemůžeme napojit na server, lebo to je postihle. A já trošku na to vytáčím. No co? Já si zapnu sluchátka, aby nic nepočul. A včera něco nechci jako ani na to. Strašně počutá pračka, sorry za to slovo, bude to samozřejmě nějak slyšet, ale jako tak to nevím, to stejně. To se mi nejde na town, what the okay. Zkusím se na Mickeyho připojit. Ti to projde a yes. Yes, jde to. OK, jsme ve hře. Takže... Johnal jsem se, ne, jdem proti tomu hráči, naopak nemám.
Takový špiňák jsem řekla. Ještě jsem to došla musí. A doufám teda. Ale budu tak chod do prdele. Mám rád, když jdem nějakou cápku na nový dehry, nebo je to mý prdele. A proč, když jsou afuknou cápku, když jsem to dá vždy a to tak nešlo nezabrat, jo, já to trošku potřebuji. Nej. Jdeme si tu, nevím. Hele more, cigani, išli naši domáci, išli na kopeček, spali s ním. U televize Marky za RTVS momentálně se nachádzame pri vás, pri kope. Nikto sa na nás nechce napojiť, neviem zrazu prečo. Dožil tu nejaký cápek na mobil, ktorý má 62 level. Vôbec neviem, čo mám robiť. Hlavne budem mať RPGčko, lebo ja to môžem navzdať, lebo ma zase zabije a ja už na to nemám nervy. Akurát nám odpočíta časovač nulu. Ideme. Podľa mňa to bude niečo jak Dox alebo niečo. Akurát to bude takéto. Jaj, to je mohli tam byť nejaké. To sa mi nepáči. Konečne mám doprava bračka. Keď je to trošku na prvú, a fú, neviem. Hej, ty budeš neviem. Nepočujú. Bra. Fakt sa napojila a nehraješ? Akože prečo? Prečo toto robíš? Vieš o tom, že akorát robíš nervy? Neviem, či to tvoj cieľ, ale akože není to tak, ani frak, ani nie. Je to prosto špinácka, no? Napoj na toho nehrať. No ešte sa odpoj, morem. Nevykračil toto kde, lebo oni sú takí proste decáky, teda decáky, decka. Najdu proti nám, more, vytáhne to na mňa assault rifle, RPGčku a neviem všetko. Skôrku granáty a ako môžem srírať. Za skôr hodiny sa keď nikto nenapojí, lebo budú na mňa čumať a to neviem. Mám odskutný skin. Úplný akože tiki. To co? Nebavím, keď no. Budeme si pustit. Já tak nic. Aha, tak nic no. Tak nic, budeme si pustit nějakou song do Primeu, aby jsme byli, že? Úplně, že ale kdybyste chceli na můj TikTok jít, tak tady já editujem všelijaké edity na filmy a tak. Tak můj nickname mám The Dark a jaký hashtag mám The jaký, prostě tak. A kdybyste chceli jít na můj TikTok, kde skáčem s kolem na větu, tak ten sa jmenuje IDK Velryb, takže kdybyste chtěli, tak můžete mě tím dojít začasovat, lebo tam dávám velice dobré video. A urobili byste mi radost. Já to zápolu pro nás, ale zabijem. Zabijem, já to prostě. Neříkám, že se narodil na večernici. Zkusím túto mapu. Ne, jdeme do toho. To je nějaký sniper. Na joysticku, no. Iba mi bude dávat za 200, za 180. Na joysticku jsou tak dobré sniper. A zase na počítači je to víc také rychlejší.
To znaczy, że to znaczy, to jakie znaczy, to stosować. Jako, toto byl čistý klip, jako Bráško, nechci nic řeknout, ale to si dám na TikTok, lebo akože to byl čistý klip. To byl čistý klip, ale nechci to vypolovať, lebo to tam měl klip, tak končil video. Brý, ale já to vidím. Já nevím, si myslím, že se tím vysílá, ale nechci. Já je to přímo, já je. More, krivý tam jak babka na trhu. Vaďaky. Už jde hore, můj špaček jeden. Kde jsi? Kde tu lezeš? A ty co líbí zápek, ty kon. Za chvilku. Tady. Pojď. What the fuck? Jako třeba vůbec. Nevím, to je nějaké zóny. Čemu to je můžeme to vytáčat. Ale odpoj sa, Magore. Bodaj by oné, ťa máka oné. Už si choď pustiť večerníčka. To je oné. 8 hodín, choď sa kúkať na večerníčka. A už spát dávno. Je to vytáče, proč? Je more, Roblox je od 14, já hraju to dětské, které má to je 5 roků. Jo, já si tež. Tak víc je tu těch hned, ne? To tež. Pesknout, to má píčku. Nebo vypadá to. Zvláště to se asi nemůže vidět. Hej bro, co robíš, jak si vyberu tady? No, to jsem si myslel, nevadí. Tady budu strašníky. A tady se také nemůžu. A tady také, ale ten cíky se můžu. Tady také hide and seek. Můžu tady jde? Můžu. Co ti robí? Co Nina? Co mi co? Těž, na tebe. Tento zápět mě zabije, mi to tak... No jako... Vidím to tak, že budeme muset vytáhnout tvůj prajíc, kterým tak má takovýto cápek, bude mít velké gástek s tam. Ani to je lebo že se nebudu snažit ani vyhrát. No to někdy vytáču. Cápek už je dobrá. No, ale já musím najít ten ještě, aby tam odkryl. Ne! To tak neudělala. Ne, prosím. No. Možná bych to čas úradí. To, co jsem měl sám. Mě preskočil hlas na chvíli. Doufám, že to bude v té mávě dobrý počet. Ne. Jeden tešno to lebo aj tak prohrajem, lebo to je úplný mobilák školatý, ale nevadí. To mňa baví táto bavá. Ty sa máš spávnuté hore, ale to aj on sa spávnuté. No, kde je môj? Ne, nemám rád toto má, ktorý môže moc, akoby prostoru. Môže ich ozbárskať. Ale tak ty hraješ na mobily a máš auto k tomu, takže to moc neporovnávaj, áno. To by som si také neměl porovnávat. Ale tady je to dobré, že tady také oné skoky od Moxíka se dají hrát. Já budu ještě ukončíme tuto hru a to bude trošku. To iba také video na aby si to jsem nevěděl. Prostě chápeš, ne? No, to je ten zápěk.
No, ale poletěl na kočku. No, poletěl to dělat. Jakože, oh, hell no. Old man. Ale čo já poletím, že? Se cítím úplně jak Brian. No, doletěl jsem tam. On to bude spávat. Ode můj je hajdele. Čuje na truky. Špínu jednu. Špína. Jak jsem se tě lekl. No já jsem bez licápkovi, který používá revolver. Aha, ještě. Nemám ho rád, to je taky, protože jsem vlastně jako další, takže doufám, že se vám toto video a do dalšího videa zatím čau.